maximálně vykoupili to zatím, ale musíme se zaměřit na trauťák na první posádku 151. Na krví ten motor, že opravdu oba dva ty komíny zakouřili, ten motor je tam nevysláný. Takže kdo bude vidět, že nám to rozhlasí malé a pro hrubu, to nebude vidět, to nejtaky. Na desítce, na sekci číslo 10, to je zase směrem Brnu pod lesem, je další Tatra 813 8x8 startovní posádka číslo 571. A na té posádce, na té Tatře je zajímavé to, že tady to je naše oblíbená, milovaná posádka, která je pravidelně český pohár, ačkoliv je ze Slovenska. Je to slovenská posádka, panovní Adriana Sabotová, Tatra 813 8x8 a jak jsme i několik závěrů měli možnost debatovat v nějaké večerní debatě, takže jsme se dozvěděli, a to samozřejmě nevím, ale na Slovensku se řídí, že to je vodič, takže tady v tomto vozidle je polovodič a na místě z pověsti je rušnovodič, takže je to slovenská posádka vodičů a polovodičů. 571. Vlado Klimek, Adriana Sabotová. Určitě si tu posádku líbíte, ten auták je pěkně postavený, Vlado umí točit volantem, Adriana ho umí pěkně komandovat, takže je to jedna z těch vašich potenciálních favoritů, které byste třeba mohli ocenit potleskem a poplácaním po zádech. A takových posádek je tady v podstatě dnešní sobotní dopoledne, tady takových posádek je zhruba 38, takže vyberte si, kterou z nich chcete a si něma podebatujte, oni hrozně rádi promluví s vámi, s diváky. Kromě slovenské posádky, teď mě vlastně napadla myšlenka, že máme mezinárodní závod, protože je to tak, máme slovenskou, máme samozřejmě české a moravské posádky, pak máme jednu slovenskou